je to červená karta. Honzo, Honzo. Beztrestně polemizovat se soudcem o německé klasické filozofii skutečně nelze. Doufejme, že naši hoši zmobilizují své síly a přece ukáže Italům, co je to česká škola fotbalu. Dej si pozor na Biondiho. Je to nejlepší střelec sezóny. Běž. Avanti! Honzo, ty s tou fenomenologií ducha nepřečet, viď? Přečet jsem estetiku, etiku, logiku. Ale fenomenologie ducha ses ani nedodíš, že jo? Nestíhám. Řekl jsem ti, že nestíhám celého Hegla přečít do zápasu s Italama. Jsi ochrounou zůstat v dorostu. Brunelleschio Santa Maria del Fiore je pro tebe pouhý odvar románských katedrál. Tomu říkáš kopaná? Pozdní Biedermajer tě vůbec přestal zajímat. Čembalo zanedbáváš? Tomu říkáš disciplína? O vlivu Alberta Einsteina na Norberta Wienera neumí říct ani hovno. Celé Picassovo rané období omezuješ na růžové a modré. Tomu říkáš trénink? A teď víš, přece jsem se zaměřil na surrealismus a futurismus. Kubismus pro mě není vůbec vhodný pro vrcholový sport. Není vhodný. Pojď, jdeme si projít. A co? Georges Braque, Juan Gris, Španělsko, Itálie. 3-1. Tým to rád celý umělců. A ty drž hubu. Morku, pojď sem, Morku. No tam nesmíš. A to nebylo poprvé. Když jsme hráli s Anglány, celou alžbětinskou poezii si nechal plavat. Co si předved, ty vole? Akorát Shakespeareovi sonetu. A ještě v češtině. A Karla Čapka. Listy z Anglie. Je mi s tebe na nic. Vašku, vem klarinet, aby se zahřát. Seš nespravedlivý. A co ten zápas, Frantíky? Celou pětu z Avignonu jsem jim rozebral. Platíny čuměl jak vojer z Letné. Neby to levého křídla, tak jsme dávno brali a co jsem já říkal? V levici je jejich síla. Kdyby to tenkrát kopnul do Sartra, tak jsme vzali 2 body a bylo po vtákách. Ale pán hral jako surrealista. Jsou ty tvoje věčný výmluvy. Pak se divíš, že ti loci uteče, když si vzpomene. On si taky nečet fenomenologii ducha. On to taky nepotřebuje. Oni mají úplně jiný systém. Na rozdíl od tebe, loci, z pomezní lajny hodí celou bačkou komedii. Vivaldi ho zahraje, když si vzpomene. Petrarkovi sonety bálí přes celý hřiště. A teď mu pak vem balón, frajer. Kurva, Honzo, já mám fakt dojem, že tě ten fotbal přestává bavit. Honzo! Vy jste to Hegela nepřečet, vidíte. Jenom fenomenologii ducha jsem nestihl. Promiňte, ale víte, že z Itálie bez fenomenologie ducha nemáme šanci. Narážíte na můj pacifismus? Ano. Prosím, nenarážejte na něj. Promiňte, my víme, že jste se léčil v Bayreuthu. My víme, že jste disciplinovaně chodil na všechny Wagnerovy festivaly. My víme, na že... Na mém názoru se nic nezmění. Surrealismus, pacifismus, futurismus a český sport zase najde svou tvář. No tak pojď, Emile, pojď. Už to bylo dost, pojď. Emile, pojď. No pojď. Emile, ale pojď odsuj, hele, tohle, Margot, Emile.